nenechám se srážet. Možná, že se ti líbí, když jsem celá na ruby. Hej, hej, vím, co všechno je v sázce. Věřím, že někde v dálce čekají schody od duhy. Když na to přijde, každej z nás má druhej plán. Když tak zavolám. Dějte si obě dvě varianty a rymy. A vlastně my ten skate začínáme až s tím hej hej a ten skok by byl, ten skok a rozkok by byl v tom prostě. A nespíváme. Dáme se teďka verzi bez zpívání a když bude čas, natočíme i druhou, když to půjde jako rychle. Pojde, pokračuj. Stop. Dáme to ještě jednou na parátě. Aničko, co bys mohla udělat před tím dotažením? Asi nic moc, viď, už tam nejde. Možná bys mohla jakoby zaháknout tyhle ty poslední dva do toho. A jako zahákneš ty poslední a pak to uděláš stejně jako předtím. Jo, super. To bude mikropohyb dozadu. Kamera. Dobrý, stop. Tam je taková, jako, že vyjdeš jako z toho lesa, když se přibližuješ k tomu, no, takže to, co se tady jako děje, tak dává smysl vlastně.